Vítejte u videa popisující první úroveň levelovacího systému od 10 let Panda. V tomhle videu se dozvíte správné provedení všech cviků a technik. Pokud vás zajímá průběh zkoušky, tak se podívejte na samostatné video, které najdete taky na našem kanále. U plenku se země dotýká pouze předloktí a špičky. Soustředíme se hlavně na to, abychom byli co nejvíc rovně a neměli zadek příliš nahoře, jako ve střeše, anebo zase příliš dole, abychom nebyli propadlí v zádech. V otočce 360 máme zpevněné celé tělo a nenakláníme se na žádnou stranu. Snažíme se otočku dělat na jednom místě, to znamená neposouvat se žádným směrem dopředu, dozadu, doprava ani doleva. Naučte se tuhle techniku na obě dvě strany. Dalším úkolem je zaběhnout sprint na 60 metrů za čas, který bude napsaný dole v popisku. U cathangu se soustředíme na to, aby nám nohy neklouzaly po zdi dolů. Umístění nohou na zdi je na vás. Ruce nechejte napnuté, pokud je pokrčíte, budete se zbytečně vysilovat. U předního dipu na stěně se soustředíme na to, abychom měli rovná záda a abychom šli hrudníkem co nejblíže ke stěně. Pozor, na stěnu si neléháme a nahoru se vracíme do úplně propnutých loktů. U australských přítahů máme narovnané a zpevněné celé tělo od nohou až po ramena. Přitahujeme se hrudníkem úplně až k hrazdě a potom zase zpátky do napnutých rukou. Aby bylo provedení správné, musíme mít opravdu napnuté nohy. Při tuck jumpech se soustředíme na co nejvyšší výskoky s přitaženýma kolenama k hrudníku. Mezi skoky by neměly být příliš veliké pauzy a taky bychom neměli ztrácet balanc. Kolena by měly jít opravdu k hrudníku, podobně jako když balíme salto. Dřep provádíme s rovnými zády, s mírně rozkročenýma nohama a jdeme úplně až dolů, klidně u toho můžeme být i na špičkách. U kliku o nižší překážku je důležité, podobně jako u australských přítahů, být celým tělem rovně a zpevněný. Hrudník i celé tělo jde dolů, dejte si pozor na to, abyste nedávali dolů jenom hlavu. Když děláme klik na kolenou, tak platí úplně stejná pravidla jako u kliku o vyvýšenou překážku, to znamená mám narovnané celé tělo a k zemi nejde jen hlava, ale opravdu i hrudník. Při správném provedení zkracovačky máme nohy kolmo k pánvi, bedra jsou na zemi, nezvedáme je od země, zvedáme pouze vrchní záda. U angličáků střídáme pozici ve vzporu ležmo společně s open jumpem. U tohoto výskoku není potřeba přitahovat kolena, jenom vyskočit co nejvíce nahoru. U vzporu ležmo je potřeba narovnat obě dvě nohy a taky si dávejte pozor na to, ať se vám nepropadají záda. U catwalku máme rovná záda a pohybujeme se střídavě končetinami vždycky do kříže. Ruce pokládáme na zem celou dlaní s roztaženými prsty a kolena máme ve vzduchu, nesmí se dotýkat země. Naučte se tuto techniku popředu i pozadu. U konga na zemi pokládáme ruce na šířku ramen a pomalu se posouváme dopředu. Na ruce neskáčeme z výšky a nohy vždy odlepíme od země, netaháme je za sebou po zemi. Soustředíme se na to, aby byla rovná záda a abychom pokládali ruce celými dlaněmi s roztaženými prsty. Naučte se kong dopředu i dozadu. U techniky side monkey se snažíme pouze přenášet váhu, podobně jako u konga nechceme příliš skákat. Postupně pokládáme dlaně do strany a přenášíme nohy ve směru pohybu. Naučte se side monkey na obě dvě strany, takže doleva i doprava. U balancu vás čeká krátká sestava na patníku. Tato sestava se skládá z klasického stoje na jedné noze, potom přidáme druhou nohu a jdeme do dřepu, dole se otočíme tak, ať máme paty vedle sebe a ne za sebou, následně jdeme zase nahoru a postavíme se tentokrát na nohu, na které jsme na začátku nestáli. Sestavu poté opakujeme ještě jednou na druhou stranu.
Barrel roll provádíme z běhu zase zpátky do běhu. Je důležité soustředit se na vazbu mezi samotným otočením na zemi a postavením se do běhu. Tuto techniku většinou děláme pod překážkou, takže si dávejte pozor na to, abyste o žádnou část překážky nezavadili. U techniky landing se zaměříme na dopad na špičky oběma nohama najednou. Dopad musíme ustát, což znamená, že po dopadu na zem se nesmí pohnout ani zvednout žádná noha. Dopadáme do mírně pokrčených kolen, nikoli do dřepu. Při dash dropu začínáme ve dřepu na překážce, postupně se navažujeme na ruce a seskakujeme nohama na špičky na zem. Důležité je mít v pohybu kontrolu a nedotknout se zadkem překážky, ze které zeskakujeme. U Blaina se odrážíme z jedné nohy, šviháme druhou nohou a oběma rukama ve směru skoku dopadáme a ustáváme na druhou překážku. Při precizu se odrážíme s nožmo a šviháme rukama ve směru pohybu. Poté dopadáme na špičky na hranu překážky a skok ustáváme. Techniku running preciz používáme k překonání delších vzdáleností. Rozbíháme se, odrážíme se z jedné nohy a šviháme rukama společně s odrazem, dopadáme na obě nohy najednou na další překážku a dopad ustáváme. U buttvaultu je nejdůležitější zachovat celou dobu stejný směr otáčení, na to se opravdu soustřeďte. Na překážku pokládáme pouze zadek a obě dvě ruce, nepokládáme tam záda ani jiné části těla. Při step vaultu pokládáme na překážku jednu ruku a do kříže druhou nohu, takže buď pravou ruku a levou nohu nebo obráceně. Postupně protahujeme nohu skrz mezeru, která mezi nohou a rukou na překážce vznikla. U turnvaultu se odrážíme z jedné strany zábradlí, následně se otáčíme a dopadáme na hranu na druhé straně zábradlí. Dejte si velký pozor na umístění rukou u této techniky, nikdy se nepouštíme oběma rukama najednou. Při chest vaultu chytáme překážku oběma rukama a na druhé straně překážky přehoupneme nohy. Nesnažíme se dělat o překážku hvězdu, takže nohy nedáváme příliš vysoko. Hrudník ani jinačí část než ruce by se neměly překážky dotknout. Podobně jako u turnvaultu, tak i u kotisky zůstává jedna ruka celou dobu na překážce. Druhou ruku pokládáme na druhou překážku a promáchneme nohama mezi překážkami. Skončíme zase na stejném místě, ze kterého jsme se odráželi. Při buttspinu začínáme stejně jako u buttvaultu, akorát překážku nepřeskakujeme a pokračujeme v pohybu zpátky na stranu, ze které jsme začínali. Stejně jako u většiny technik se nezapomeňte i tuto techniku naučit na obě dvě strany. Kotol vzad provádíme buď to do dřepu nebo do stoje, nikdy nekončíme koleny na zemi. Dejte si pozor na to, ať nejdete přes rameno. U kotoulu vpřed, podobně jako u kotoulu vzad, začínáme ve dřepu a končíme zase ve dřepu anebo ve stoje. Nejdůležitější je dát si pozor na to, aby se hlava nedotkla země a abychom měli dostatečnou rychlost na to, abychom při stávání nepotřebovali použít ruce. Side roll je technika, kterou opět provádíme ze dřepu do dřepu. Je velice podobný barrel rollu, ovšem na zem nepokládáme celá záda, ale jenom lopatky. Při vstávání si tentokrát můžeme pomoct i jednou rukou. Nezapomeňte se tento roll naučit i na druhou stranu. U hvězdy si můžeme představit, že pohyb děláme na rovné čáře. Všechny končetiny by měly být na téhle čáře, abychom šli krásně rovně. Na konci hvězdy bychom měli být schopni zůstat stát na místě a nestracet balanc, nepřepadávat do stran. Kotoul letmo nebudete muset dělat na tvrdé zemi. U téhle techniky platí podobná pravidla jako u kotoulu, akorát je důležité pořádně vyskočit a jakmile budeme v co nejvyšší výšce, tak se podívat na zem a dát na zem ruce. Je opravdu důležité ruce na zem položit a nepřepadnout pouze na záda. Po kotoulu bychom se měli být schopni znova postavit. U standing cat leapu začínáme precizem a následně dopadáme na zeď do cat leapu. Důležité je, aby vám nohy na stěně nesklouzly na zem a abyste do cat leapu neletěli rukama napřed. Ideálně ruce i nohy by měly na zeď dopadnout ve stejnou chvíli. U cathangu platí úplně stejná pravidla jako ve fyzické části, tahle technika se může objevit i ve flow. U pole otočky chytáme tyč oběma rukama a otáčíme se na jednu nebo na druhou stranu. Pokud se otáčíme doprava, musíme mít pravou ruku nahoře, pokud doleva, tak levou. Důležitá věc je být v celé otočce zpevněný. Technika underbar má dvě základní provedení, a to s rozběhem a z místa. U underbaru s rozběhem se první odrážíme s nohou a následně chytáme tyčku rukama.
U underbaru z místa šviháme jednou nohou dopředu a celým pohybem nás vedou nohy. Dopadáme vždy nohama pod sebe, nikdy nekončíme v záklonu. Po technické části zkoušky vás bude čekat flow, kdy si vylosujete techniky a musíte je zapojit do krátké flow. Může to vypadat například takhle. Po flow vás čeká exploring, kde si vylosujete techniku a musíte ji udělat na několika různých místech v různých situacích. Může to vypadat třeba takhle. Vylosoval jsem si precis, takže mojím úkolem teďka je udělat v několika různých situacích. Můžu začít třeba tím, že si tady vylezu nahoru, udělám precis dolů na ten blok, to mám jeden, pak jdu další situace, třeba zde na rail, precis a pak se tady přesunu a udělám tady třeba takový zajímavý precis na a mám splněno třeba takto. Tak jo, nyní se přesuneme na Breaking the Jump. V téhle části vám trenér zadá nějakou techniku nebo výzvu a vaším úkolem ji bude v nějakém časovém intervalu splnit. Adame, tvoje výzva je udělat kotour tady na té švédské bedně. Dobře, strašidelná výzva. Dej mi chvilku na natrénování. O kamerku, myslím si, že už to umím. Trénoval jsem teďka chvilku, takže budu na to. Krasa, zvládl si to perfektně. Paráda. Tohle je všechno k videu pro Pandu. Pokud vás zajímají konkrétní počty nebo časy cviku a technik, koukněte dolů do popisku videa. Na konci zkoušky nás taky bude čekat Secret Quest, ten samozřejmě odhalíme až na samotné zkoušce, nebude to nic těžkého. Takže my vám s Mirkem chceme popřát hodně štěstí ke zkoušce a ať se vám daří. Čau! Čau.